mikrofonu Matěj Kuběsa, střelec 6. branky dnešního zápasu proti Pardubické rezervě. Matěj, velká gratulace k vítězství. Jak velký kámen vám spadl ze srdce po takovém vítězství po dlouhé době? No, tak určitě kámen spadl velký a děkuju moc krát za gratulaci a jsme strašně rádi, že jsme dneska vyhráli a určitě na to budeme chtít ve středu navázat. Dnes to byla velká paráda v útoku ve vašem podání, ty zdal ten gol na 6-0, tak popiš tu situaci, jak to vzniklo. Tak já jsem tam viděl, že nějaký pardubický hráč tam vlastně odjížděl z jejich obraného pásma s pukem, nadvedl jsem mu hokejku, vzal jsem mu puk a pak jsem to zkusil vystřelit na bránu a padlo to tam. První gol v Maxalize, tak asi to zadarmo úplně nebude, už ti naznačili něco kluci? Jo, už něco naznačovali, že tam nějaká pokutka malá bude, ale jsem za to strašně rád a jak říkám, dneska důležitá výhra. Máte jste si Frýdecko-Místeckým mým odchovancem, rodákem tady, takže byl tady někdo dneska z rodiny? Jo, byla se podívat celá rodina, takže jsem strašně rád, že přišli podpořit a totiž asi. Vítězství za 3 body po dlouhých 2 měsících, naposledy jste vyhráli v Litoměřicích. Navíc po dlouhé době jste dali víc než 3 góly, takže teď vám už to půjde? Jo, já doufám, že to tam bude teďka padat. Jo, dali jsme po dlouhé době, se nám podařilo zápas střelecky, takže určitě na to zkusíme navázat proti Kolínu ve středu. Ty jsi dneska hrál, Matěj, s Vlajně, s Štěpanem Macháčkem, Adamem Cedzem. Všichni 3 jste dali gól, tak ta spolupráce zase funguje výborně. Jo, dneska nám to fungovalo perfektně. Hodně jsme se bavili o tom na střídačce, takže jsme za to jenom rádi. Letos hraješ i vlastně v Třinecké juniorce, nebo začal si sezonu v Třinecké juniorce, tak popíš, jaké jsou rozdíly mezi juniorským hokejem a tady v Maxalize. Tak řekl bych, že ta Maxaliga je o něco silovější, protože přeci jen ti dospělí hráči už mají něco odehráno a jsou na tom silově lépe. Takže je to určitě silovější, zejména v těch soubojích jeden na jednoho v rohu a kolem brány. Takže já jsem jenom rád, že tady můžu odehrát zápasy. Mm-hmm. Takže ještě vidíš nějaké rezervy ve svém herním projevu, ještě bys měl zasílit nebo? Jo, určitě na tom budu pracovat a doufám, že se to bude postupně jenom zlepšovat. Minulý ročník si, Matěj, prožil v Kanadě, tak jaká to byla životní zkušenost, ať už po té hokejové nebo po té životní stránce, jak to tam bylo v té Kanadě? Tak životní zkušenost to byla velká, zase jsem se tam něčemu přiučil, jak hokejově, tak i lidsky, takže určitě mě to v něčem posunulo a jsem rád, že jsem tam mohl strávit ten rok. Poslední otázka za 2 dny, tady máte Kolín, takže další soupeř, řekněme z těch vašich spodních pater, takže předpokládám, že budete chtít navázat na ten dnešní výkon. Určitě, budeme na to chtít navázat, je to zase důležitý zápas, kde nás to může odstřelit od toho dna o něco, takže musíme vyhrát.